Za to hlavní město na novou koalici stále čeká. Dnešní jednání vítěze voleb s Piráty a hnutím STAN dohodu nepřineslo. Zástupci po schůzce uvedli, že nepředpokládají zvolení vedení metropole ani na zasedání zastupitelstva v příštím týdnu. Aktuální jednání o nové koalici na magistrátu je nejdelší v historii samostatného Česka. Další zjednání o novém vedení Prahy. Jasno, ani 52 dní po volbách není. Piráti potvrdili, že trvají na vládě s Prahou sobě. Koalice Spolu a Starostové zase, že tuto variantu odmítají. My nadále teda preferujeme tu vládní variantu. My držíme Spolu s Prahou sobě v alianci. Je to lepší řešení pro stabilní vládu města. Vyjednavači tak připustili, že v příštím týdnu na přerušeném ustavujícím zasedání nový primátor zvolen nebude. Není to pro nás nic, na čím bychom se teď dokázali nebo měli se zhroutit. Prostě budeme ve vyjednávání pokračovat. V tomto formátu uskupení jednala opakovaně. Výsledek naší zkusky je jednoduchý. Dohodli jsme se na tom, že bychom se znovu potkali v pátek. Dohodli jsme se, že bychom se znovu potkali v úterý. Dohodli jsme se, že bychom se potkali tento týden ještě jednou v pátek. Ve stejný den se má koalice Spolu sejít i s hnutím ANO, které vítězi voleb nabídlo dočasnou menšinovou podporu. Hlavně je to odpověď na to, aby se 2 měsíce a déle po volbách, aby zde nevládli radní, kteří už ani nejsou zastupitelé. V takovém případě by měli v 65členném zastupitelstvu většinu 33 křesel. U koalice na vládním půdorysu je to o 4 více. Piráty preferovaná varianta nabízí nejpočetnější většinu. Ten postup Pirátů v alianci s panem Čižinským a jeho formací je podle mě správný, transparentní. Já preferuji všude tam, kde to jde, vládní koalici a myslím si, že to je nejlepší řešení. Vyjednavači se zatím domluvili na tom, že zastupitelé v polovině prosince projednají rozpočet metropole. Pokud ho do konce roku neschválí, budou muset v rozpočtovém provizoriu hospodařit i radnice městských částí. Redakce a Vítězslav Komenda, Česká televize.